Takže ahoj tu všichni, mé jméno Pejsek Dalo, no a lidi, já vás vítám u nového videa tady z Minecraftu, no a jak můžete vidět, tak dneska je úplně krásný den, svítí nám tyjo sluníčko, na nebi skoro ani mráček, tyjo, no a mám tady takovouhle česku, no a v té česce mám přichystané nějaké lucky bloky, které bych si chtěl společně s Ančou otevřít, takže lidi, já si myslím, že to musím dál zdržovat, můžu takhle teda si tady skočit na trampolínu, no a myslím si, že bych mohl dojít za tou Ančou, která teda snad bude doma, takže počkej, já to takhle přestanu skákat, jo. No a vyjdu tady do svého nového domu a Ančo, tyjo, Anča tady není v kuchyni, hele, tyjo, Baky tady stojí. OK, tak asi Anča je možná to, možná, že je Anča v ložnici, tyjo, tak to jsem nevěděl, tyjo. Ančo, jsi tady, tyjo, Anča tady není, OK. Hele, Pikachu, nevíš náhodou, kde je Anča? Asi nevíš, no, jako možná, že Anča šla do práce, nevím, nejsem si jistý, ale jako radši se tam Baky, jo. Hele, Baky, prosím tě, náhodou nevíš, kde je Anča? Čau, tati, co je? Čau, Baky, nevíš, kde je mamka Anča? Tak to fakt netuším, ráno někde šla, ale ještě se nevrátila. No, OK, lidi, no, tak bohužel asi máme smůlu, no a budu si ty lucky bloky muset otevřít sám, tyjo. Takže to je celkem smůla, si myslím, takže si je asi otevřu takhle sám, mám tady tři lucky bloky takhle krásně. A jako co si budem, celkem mě mrzí, že si je nemůžu otevřít, tyjo, s Ančou, třeba by tam padlo něco dobrýho, tyjo, teďka mi padla tady tato hnusná ryba, no, tak to tady rovnou aj vyhodím, to jsem ani nemusel brát. Tak jo, teďka by mohlo padnout něco dobrého. Hele, padly mi nějaké poušny, hele, máme tady lucky poušny a pak tady mám tady tyto unlucky poušny, no tak já si zkusím hodit jenom tyto lucky poušny, tyjo, co to je? Tyjo, tady se mi udělala takováhle mlha, to je sice fajn, tyjo, akorát nevím, k čemu mi to je, no. OK, no tak nevadí, tak tady zkusím hodit další potion. A hele, XPčka, tyjo, tak ty jsou dobrý, tyjo, to já si rád vezmu, už máme level 23, teďka budeme mít podle mě tak level 25, no, tak 24. No, tak nevadí, možná, že tady toto XPčko bych mohl sebrat. No a máme tady ještě jeden lucky potion, tak dostaneme králíky. OK, dobře, tak máme tady králíky, tyjo, tak ty si tady necháme skákat, jo, ať si dělají, co chcou, tady tyto lucky potiony ty radši ani používat nebudu. No a mám tady ještě poslední lucky blok, tak třeba vypadne něco dobrého. A hele, ender dračí vajíčko, tyjo, no tak to si myslím, že to je celkem super, tyjo. To já si teda zajdu vystavit domů, no a podívám se, jestli tady už není ta Anča, tyjo, Anča pořád nepřišla, lidi, to je nějaké divné. Anča většinou bývá doma touto dobou, tyjo, ale když tady mám to vajíčko, tak já tady rozbiju tuto lampu, no, co s ní udělám teďka, zatím ji položím tady, no a budu tam mít takhle krásně to ender dračí vajíčko, protože si myslím, že to je celkem hustý, no ale tím pádem se asi zajdu podívat do schránky, jestli mi tam Anča nenechala nějaký vzkaz. Tak jo, já se teda kouknu do té schránky a hele, lidi, tady je nějaká knížka a je tady napsané unesená Anča, tyjo. Asi hledáš Anču, že? Tu ale nikdy zpět nedostaneš, protože jsme ji unesli do vězení, cože lidi? On někdo normálně unesl Anču do vězení, no tak to fakt není dobré, tyjo lidi. No tak, ale tak to ne, tak já si to nenechám líbit, ňufáčku. Anču normálně unesli do vězení, tyjo, to je úplně hrozné, že to je úplně hrozné. No jasně, že to je hrozné. No já vím, no. Jinak ňufáček je celkem cute, si myslím. Každopádně ňufáčku, hele, já nemám čas teďka se ho vybavovat. Já jsem se teďka dozvěděl, že teda Anču unesli do vězení. Takže já si tady proto vezmu, tyjo, takhle svoje krásné brnění, tyjo. No a myslím si, že si ho můžu hnedka takhle na sebe rychle tady nasadit, tyjo. No a ještě se lidi sebou vezmu tady nějaký meč, vezmu si tady nějaký krumpač sebou, nějaké zlaté jabka. Ty poušny si brát nebudu, ty by mě akorát tak zdržovaly. No ale lidi, já si myslím, že se musím zjistit vydat, kde vlastně unesli tu Anču. No ale jelikož vím, že jednou zloději unesli Buckyho do takové jedné jeskyně, tak si myslím, že to bude první místo, kde by jsem se mohl zajít podívat. No ale ještě předtím, než se tam zajdu podívat, tak by vás chtěl lidi poprosit, aby jste dali tady na toto video like, protože přece jenom chcete taky, aby jsme zachránili zpátky Anču, protože kdyby jsme už Anču nezachránili, tak by to nebylo dobré. Takže tady lidi rozhodně dejte like, aby jsme zachránili tu Anču. No a taky pokud chcete, tak mě můžete sledovat na mém Instagramu, který máte dole v popisku, nebo ho vidíte teďka vpravo na obrazovce, jmenuji se tam Sem Dalo, takže rozhodně mi dejte follow, vyplatí se to, dám tam jakoby nějaké nové informace o videích, takže se to rozhodně lidi vyplatí. No nic, já už se nebudu nadále zdržovat a jdeme teda zachránit tu Anču, tady je nubovská holka, tyjo. Ani nevím, jestli je doma, tyjo, ale pochybuju, že ta by něco věděla, ta mi nikdy nic neřekne, ona je taková. No prostě, je to nubovská holka, tak co byste čekali, tyjo. Ještě mi tak možná napadlo, no u toho miliardáře tam nahoře, tam by asi určitě, tyjo, nebyla přece jenom, co by tam dělala lidi. No ale tak zajdu se podívat tady do této jeskyně, tyjo. No a tyjo, počkat, tady je nějaký zloděj. Ježíš, tady je zloděj, ale má nůž, tyjo lidi, to je ten samý zloděj, co normálně mě přepadl v Mekáči, tyjo. Jak jsme je dneska ráno to, jak jsme dneska zachraňovali, jak jsem šel prostě pracovat do Mekáče, prostě, tak Anča ještě byla doma, tyjo. No tak lidi, tak to je hrozné, tyjo. Co když to jsou ti samý zloději? No a za to, že jsem si vzal zpátky ty diamanty, tak oni teďka vlastně unesli Anču. Tak to není vůbec dobré lidi. Tak to vůbec není dobré. A jejda a další zloděj. No tak pojď ty zlodějsko, tak pojď. Já ti dám pěkně to rypáku, tak pojď. Bum, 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 tyjo. Naštěstí to jsou celkem slabí zlodějové, přece jenom už jsme se s nima potkali, takže si myslím, že bych se s nima mohl vypořádat celkem na pohodu. No a vede to tady do této jeskyně, kde už jsme v jednom videu byli, tyjo, ale už je to celkem dávno a trošku se to tady změnilo za tu dobu.
No jasně, jsou tady tyto dveře. A kde teďka najdu tyho klíč k ním? Možná, že by tady jsou nějaké torčky. Ukažte, ježišmarja, tady je další zlodějsko. No tak pojď zloděju, tak pojď ty zloděju. Já ti dám, tyjo, mi unášet ančubes, tak se to byly vy, tyjo. No a jestli ne, tak aspoň si těch zlodějů zbavíme, tyjo. Tak jo, máme tady nějakou páčku, tu si asi myslím budeme moci použít na to, aby jsme otevřeli ty ironové dveře, co tady teďka se nacházejí. Tak jo, takže já ji tady takhle krásně dám, to nám otevře tyto dveře. No a kde budu teďka, tak asi půjdu tady za tímto zlodějem, který mě chce opět zabít, ale nemá žádnou šanci, protože mám prostě lepší věci, tyjo. To jsou fakt jako noobovští zlodějové, to je horší, než doma, kdyby tady byl noob, tyjo. No a jo, tady už je zase další a je tam nějaký parkour. No a tento zloděj tady má vedle sebe i nějaké tlačítko a zajímalo by mě, co to tlačítko udělá. Takže já ho zmáčknu a nevypadá to, že by to něco dělalo. No, každopádně, hele, já tady půjdu proskákat ten parkour. A budu doufat, že tyjo tady teďka nespadnu do lávy. Jasné, že spadnu. No tak si dáme radši zlaté jablko. Ať tady tyjo co nejrychleji dohořím. Protože přeci jenom všichni víme, jak já to mám s lávovým parkourem. Já to nechápu, prostě já když skáču parkour normální, kde není láva, tak nikdy nespadnu. A když skáču prostě parkour, u kterého je láva, tak prostě do toho vždycky spadnu. To je takový oprus, lidi, to je takový oprus. No nic, no, tak já to zkusím teda proskákat aspoň takhle na jeden zátah, jo. Jo, to se mi celkem povedlo, si myslím. Ještě bych si takhle mohl vzít jednu točku do levé ruky. A kde teďka, hele, zkusíme se podívat tudy má, kudy to tady jako povede, nevidím tady žádné zloděje, takže si myslím, že to vypadá celkem nadějně, ukažte, jo, to je správná cesta, a a tam už vidím Anču, lidi, tam už je Anča ve věření, no ale já budu potřebovat, jo, na to asi nějakou kartu, no tak se asi vrátíme, no a zkusíme ještě prozkoumat tu cestu, kde jsme ještě nešli, tak třeba tam narazíme na nějaké to, na nějakou kartu, nebo něco, co budu muset použít k tomu, abych tady osvobodil Anču, tak jo, a tady jsem došel teďka zadu, no a je tady nějaká čestka a v té čestce se nic toho taky nenachází, takže to je celkem blbý a nevím, co teďka budu dělat, ale myslím si, že kdybych se zkusil třeba vrátit zpátky, tak by tam mohla být ještě nějaká ulička, ve které bych mohl najít, au, super, už zase hořím, ve které bych mohl najít nějakou tu páčku, já to tady zkusím takhle skočit, jo dobrý, celkem v pohodě jsem to skočil. No, ale teďka otázka, kde je, nevím, sakra, teďka nic vůbec nevidím přes ten oheň, ach jo, to je takovej voprus, jak tady hořím, ještě k tomu to úplně bolí ty lidi. Tak jo, dobrý, přestali jsme hořet, to si myslím, že je celkem dobrý, no a tam teda už nic nebylo, a co tady, jo, tady je nějaká čestka, a jo lidi, v této čestce se fakt nachází nějaká karta, takže ta karta by snad mohla pasovat do toho zařízení tam, které vlastně uzamyká ty dveře, takže já si to tady radši takhle odkopu, protože už tady nehodlám padat znova do lávy, jo. Nehodlám padat znova do lávy. A první věc, co dalo udělá, spadne do lávy. No, tak nevadí, no. Každopádně, jo, zase počkám, než přestanu hořet, protože je to strašně otravný chodit s tím ohněm před obličejem, takže ještě chvíli počkáme. Tak jo, už je to celkem lepší. No a teďka už nám nezbývá nic jiného, než jí teda osvobodit tu Anču. Takže já tady rychle takhle proběhnu dolů zase těmato chodbama. Tyjo, někdy jsem si tady mohl zajít natěžit uhlí, to by to tež nemuselo být celkem fajn, Nubak by tady měl i nějakou hlínu, no jako možná se tady zajdem někdy s Nubákem podívat. No, každopádně lidi, já teda tady hodím tu keycardu, povedlo se nám to a jo, a tady už můžeme vidět teda Anču. Takže Ančo, neboj se, já už jdu teda pro tebe a půjdu tady touto cestičkou, tyjo. A je, tady už je zase láva. Aj karamba. No, tak teďka už do ní snad teda nespadnu. Teďka to proskáču úplně opatrně. Hop. Tak jo, a sakra lidi. A je, no. On je tady bedrock a přes ten bedrock se já nedostanu. No, ale vede tady nějaká cesta a možná, že když se tam podívám, tak třeba objevím něco, jak ten bedrock zničit, jo, ale nejsem si jistý. No nic. Dám si radši zlaté jablko. No a jdu teda na to. A je. A tam je další zloděj, jo. A ten je nějaký velký lidi. A to je nějaký velký zloděj. A on už jde po mě. Tak pojď ty zloděju. Tak pojď. Porazil jsem všechny tvoje malé poddané zloděje, tak porazím teďka i tebe, jo. Já ti nedám žádnou šanci. Pojď umřít, jo. Ten má celkem o dost více HPček lidi, ale jo, naštěstí jsme ho porazili. Takže si myslím, že to je celkem v pohodě, jo. A tady jsou nějaké pavučiny, které absolutně netuším, kde vedou. No, ale mi to celkem jedno, ale je tady nějaká páčka a třeba tahle páčka bude fungovat k tomu, aby je vlastně odstranila ten bedrock. Takže já se budu modlit, ať to tak teda funguje, no a já jdu teda zmáčknout. No nic lidi, takže já jsem tu páčku teda zmáčkl, no a teďka se jdu teda podívat, jestli už tam ten bedrock není, no a pokud tam nebude, tak si myslím, že to je celkem cajku, tak jo, ukažte, a jo, on už ten bedrock tady není, tyjo, takže opravdu to fungovalo, no a jo, a tady už je Anča, čau Ančo, tyjo, nazdar Ančo, tyjo, díky moc zalo, oni mě ti zloději unesli, tyjo, jo, já jsem ti tady takhle krásně osvobodil. Takže Ančo, nemáš vůbec zač, jo. Já tady hodím tyto mříže do lávy. No a až budeš chtít, tak teda přijď domů. No a jsem teda rád, že se mi tě povedlo teda osvobodit, Ančo, jo. Myslím si lidi, že to je celkem dobré, že už jsme tady Ančo osvobodili, takže tak.
No a lidi, když už se mi teda podařilo tu Anču svodit, tak si myslím, že už bych tady mohl ukončit dnešní video. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, tak tady určitě můžete zanechat like na toto video. No a pokud tady bude takových 5000 lajků, no tak já natočím více takovýhle super videí společně třeba i s Ančou. No a pokud tady dáte odběr, tak budu velice rád, protože se blížíme k 80 000 odběratelům, takže budu moc rád, je to zadarmo a kdykoliv to můžete zrušit. No a ještě bych chtěl poděkovat všem členům, kteří si zakoupili moje členství, doufám, že jste spokojení s videem za členství. No a vy, pokud ho nemáte, tak pouze stačí kliknout na tlačítko připojit se, vedle tlačítka odebírat, anebo na odkaz, který máte v popisku, je to jenom na vás. No nic, já to nebudu dále zdržovat, dneska tady s vámi byl Dalo, mějte se krásně a zatím čau čau!